Pavlína Plotnárková po vítězství v Olomouci zapsala i velmi cenné vítězství v Opavě při dalším pokračování juniorské série v rámci českého skokového poháru. Pojďme porovnávat Olomouc a Opava. Kde to bylo těžší? Řekla bych, že to bylo těžší. No, že to bylo tak stejně, ale možná trošku tady těžší tím, že tady byl trojskok. Parkour z dílny Magdy Erdély v základní části působil snadný právě pro nižší věkovou kategorii, ale mezi juniory už to působilo daleko větší problém. Proč? Že si neměli natrénováno. Myslím, že my máme skvělou formu, takže pro nás to bylo, řekněme, snadné. Nevím. 10 dvojic dokončilo bez chyby. Vy jste zahajovala. Jaké byly rady od trenéra? Jakou trasu zvolit a jak docílit toho nejkratšího času? Spíš jsme chtěli dobrý cval, protože se moc zkracovat nedalo. A na poslední skok, teda jsme to rozgalupírovali a asi to byla největší pomoc toho času. Vy jste odcházela z kolbiště po rozskakování. Tušila jste, doufala jste, že ten čas bude tak dobrý, aby stačil na vítězství? Doufala jsem moc, ale přece jenom bylo 10 dvojic, takže jsem si říkala, že když jsem šla první, tak jsem, jako doufala jsem, ale... Nakonec to vyšlo, nicméně zmínila jste cválání na poslední překážku. To je vždy takový trošku složitý moment, přece jenom ten kůň se roztáhne. Co jste udělala pro to, aby ta chyba nepřišla? Protože Nina Bartoňková byla rychlejší například, ale bohužel právě s chybou na poslední překážce. Byla jsem moc ráda, že nám to vyšlo na ten poslední skok, takže to nám velmi pomohlo, protože si myslím, že kdyby nám to nevyšlo, takže by ta chyba taky došla. Ale taky jsme se dotkli, takže to jsem velmi doufala, že to nespadne. Je za námi Opava, teď nám zbývají pouze Hořovice, no a potom už velké grand finále. To je hratelné. No, byla bych moc ráda. Tak držíme palce. Děkuji.